Servus Pardálové, máme za sebou další kolo soutěže o 50 000 korun a to znamená, že se nám výběh přehoupl do druhé poloviny. Až na pár placáků do sítě jsme byli svědky jednoho famózního výkonu vedle druhého. Hopla! Ukázkové ručkování střídalo bezchybné zhoupnutí a dokonalý balanc. Byla vůbec nějaká překážka, která jim dělala potíže. Ta prolizačka, ta je docela nakládá, no a ten zorub, ten je v pohodě. Ale lahváč, to nám dal zabrat, ten je velký na 3 hoši, no. Cokoliv, ty vole, jenom ne tohle. Tak trénovat se musí, no, pořádně. Nepodcenili jsme to. Tak určitě. Tyhle hrátky s nafukovačkou dají pěkně zabrat. A tak nejeden soutěžící ve výběhu málem vypustil duši. Po dni plném dechberoucích výkonů nakonec padly nejen soutěžící, ale i rekord. Postarali se o to Sojkaři z Luštěnic s úžasným časem 3 minuty 58 vteřin a kvalifikovali se tak do velkého finále o 50 000 korun českých. Kluci, běží k tlačítku a zastavují čas na 3 minuty a 58 sekundách. Tak tady to máte. A příští sobotu se těšte na další nášup.